Nazdar kluci, nazdar holky, ahoj dospěláci. Já jsem Klaus Balonková, jmenuji se Bambula a právě se nacházím v mateřské školce U Stromovky v Havířově. Proběhl tady projekt Dávej na sebe pozor, který poukazuje na to, kde by si měli děti dávat pozor, na co by si měli dávat pozor, aby se jim nic nestalo v běžném životě, ve školce, doma, na ulici. Realizace tohoto projektu byla možná díky podpoře ArcelorMittal, který celou tuhle akci zaštítil a umožnil tak udělat spoustě dětí radost a říct jim něco zajímavého.